po pár měsících, myslím, přišla nabídka právě do těch ptákovin. Takže jsem nachytávala různě lidi. A jedna z těch nachytávek byla tady na parkovišti, kde jsem přesně byla za blbou blondýnu. A kde to bylo dobrý, bylo to vtipný, protože jsem vlastně neuměla nastartovat auto a blokovala jsem tam dopravu a bylo zajímavý pozorovat reakce těch lidí. Během toho mýho působení na nově nabídky přišly. Hmm. Přišly z různých televizí, ale já mám novu ráda a jsem ráda, že mi tuhle tu šanci kdysi dala a neměla jsem vlastně důvod hmm. ani jiný nabídky kdy zvažovat. Jednou Luky řešil nějakou takovou věc, že nějaký spolužák něco o mě řekl, tak Luky tam mi to říkala strašně za mě tak bojová, tak to hmm. by samozřejmě jako udělalo radost, jak se vlastně za vás to dítě postaví. <laughs> Ahoj, já jsem Karolina a v dnešním pořadu Extrahost bych ráda přivítala jednu z nejoblíbenějších televizních moderátorek, Lucii Lucie Borhyovou. Lucie, děkuji, že jste přišla. Já moc děkuji za pozvání, krásný dobrý den všem. Lucie, je to vlastně letos, to bylo 30 let, co Nova oslavila svůj začátek. Jak jsi, jaký byly ty vaše začátky vlastně? Moje začátky byly těžké. Dá se říct, že jsem vlastně byla hozená do vody. Protože nikdy to nebyl úplně můj sen nebo cíl stát se moderátorkou. To znamená, že to byla taková opravdu náhoda, nebo spíš to, že jsem byla ve správný čas na správném místě. A přišlo ke mně štěstí, když jsem tedy dostala nabídku moderovat televizní noviny. Ale vzhledem k tomu, že jsem neměla praxi, průpravu a nic podobného, tak ty začátky byly těžké, protože jsme měli relativně málo času připravit se, nachystat se, nachystat studio, nějak se naučit moderovat, abych vlastně mohla před diváky. Takže to bylo všechno velice rychlé, pro mě nečekaný a, a těžký. Vy jste si vlastně uh, stříhla střihla předtím i takovou jako menší roli, kterou jako lidi moc milují. Video, jako, kde jste jako hloupá blondýna někde před supermarketem a blokujete tam věst. Byla to taková jako vaše nějaká první herecká role? Dá se říct, že uh, úplně první asi ne, protože já jsem byla uh, jako malý dítě už ve studiu kamarád, s Pavlem Šmokem, tenkrát, kdy jsme vlastně tam měli nějakou takovou jako taneční průpravu, tak to byla moje první taky koketování s kamerou. A to jsem byla fakt jako hodně malinká. A potom jsem se objevila jako dítě v nějakém seriálu, kde bylo hodně dětí pohromadě, běhali jsme tam po zahradě, ne, už se nepamatuju ani, jak se ten seriál jmenoval. Ale protože dědeček pracoval v ruchovém studiu na Barandově, tak občas měl takový jako nějaký pro mě malý nabídky. Tak to bylo takové jako, jako první koketování s tou kamerou, ale byly to opravdu uh, taky kratonky většinou vstupíky. A uh, až tedy potom větší koketování bylo až později. Ale vlastně tady, jak jste o tom mluvila, tak to bylo do Ptákovin a bylo to, já jsem začala vlastně, já jsem studovala vyšší odbornou školu publicistiky ve spálené ulici a potřebovala jsem mu to od začátku, mm -hmm. potřebovala jsem razítko do indexu z televize. Potřebovali jsme z média, uh, z rádia. A samozřejmě z televize, a protože televize nova sídlila hned za rohem, tak jsem přišla na novu zeptat se, zda by mě nevzali na praxi. Ale na recepci mi tenkrát řekli, že praxi na praxi neberou. Ale ať nechám životopis a že se uvidí. A vlastně ku podivu mi za 14 dní volali, že by mě přijali. Tudíž jsem nastoupila na novu, pracovala jsem tam jako pomocná redaktorka ve zpravodajství a po pár měsících, myslím, přišla nabídka právě do těch ptákovin. Takže jsem nachytávala různě lidi. A jedna z těch nachytávek byla tady na parkovišti, kde jsem přesně byla za blbou blondýnu. A kde to bylo dobrý, bylo to vtipný, protože jsem vlastně neuměla nastartovat auto a blokovala jsem tam dopravu a bylo zajímavý pozorovat reakce těch lidí. A, a, vůbec vlastně spousta lidí mi říká, a nebála se, si, jako, že ti někdo tam jako fakt vynadá. A musím, že všichni ty lidi byli hrozně milí a nebo pak mi chtěli pomáhat, takže vlastně to bylo fajn. A měla jsem vlastně štěstí na lidi, který jsem tam v tu dobu potkala, a nebo se možná změnila doba. Myslím si, že teď už by to bylo asi jiný. Teď už by tam opravdu někdo nadával dost. A Bůh ví, jako, co by se tam se mnou stalo, kdybych takhle nikomu A tak teď snad blokovala ne, dopravu. Jako většinou, když vyleze krásná ženská, tak jako ty chlapy se dost uklidnějí, myslím. Tak ne, teď, no, museli jsme to vyzkoušet, nevím, jaká je teď doba, jestli to pořád platí, nebo už se to změnilo. Nicméně to byl vlastně takový jako jeden z posledních momentů, kdy vás jako neznal úplně celý národ. Jak potom došlo vlastně k té nabídce moderovat televizní noviny? Já jsem zhruba po roce, za mnou přišla tehdejší šéfredaktorka redaktorka zpravodajství Věra Dušková a zeptala se mě, jestli bych nechtěla do střižný sít namluvit reportáž. Posléze jsem zjistila, že to bylo proto, že chtěli zjistit, jestli nemám vadu řeči a jakou mám dikci, jak mluvím a podobně, ale myslela jsem si původně, že to je z toho důvodu, že chtějí, abych třeba trošičku pokročila, nebyla pomocná redaktorka, ale redaktorka, abych jezdila natáčet reportáže, tak to byla pro mě taková výzva. A řekla mi, ať druhý den přijdu vedle televize Nova, byl takový bar, pipáč, jsem mu říkalo, Pipi grill, ale říkalo se pipáč, tak abych přišla do toho pipáče, kde tedy byla Věra. A tam přišla rovnou teda s nabídkou a říká, nechtěla bys moderovat televizní noviny. A já, jelikož jsem nachytávala lidi do ptákovin, tak jsem se začala rozhlížet, kde je skrytá kamera. Protože jsem si říkala, že mi to chtějí oplatit a nachytat vlastně teď mě, takže jsem tomu vůbec nedávala žádnou váhu. Až když se ve dveřích objevil Ray, protože říkala, no a moderovala bys to tady s Rayem. Mm. <laughs> jsem na něj koukala, protože my jsme se samozřejmě znali z chodeb televize. A Ray v tu dobu už moderoval počasí, takže už jsem ho vnímala samozřejmě jako velkého moderátora. Mm. A tak jsem zůstala jako stát, jak opařená, no až tedy, jak jsem pochopila, že to není nachytávka, ale že to je, myslí vážně věra. <laughs> A takže jako bylo to rovnou rozhodnutý nějak, že byste to moderovala vy, nebo ještě tam byly jako ve hře třeba nějaký další jména a pak to prošlo ještě celý schválením Vladimíra Železního. Myslím si, že se takhle na tom domluvili a rovnou prostě přišli s tím, jestli bych to jako nemoderovala. No a protože samozřejmě já jsem neměla co ztratit tu chvíli naopak získat, tak byť tedy jsem byla nepolíbená úplně tou kamerou a, a, a tím moderováním a podobně, tak jsem říkala, že samozřejmě jako udělám všechno proto, abych je nesklamala, abych to to zvládla a byla to pro mě jako výzva, Já mám v životě výzvy ráda, ráda se pouštím do neznáma a říkala jsem si, no tak to se tak může stát, maximálně hmm. uh, to nebudu dělat, jo? ale byla by škoda to odmítnout ze strachu, hmm. že to nezvládnu hned na začátku, takže jsem tu nabídku moc ráda přijala ale to ještě nebylo úplně jistý, tenkrát se dělila nová, jestli vlastně to vyjde nebo ne. Mm -hmm. Takže byl to vlastně krok do neznáma pro všechny. Ale jak říkám, já jsem neměla co ztratit, ale třeba Ray tam už se rozhodoval, jestli tu nabídku přijmout nebo ne, protože kdyby to nevyšlo tenkrát, vlastně ta televize z Barandova, tak by třeba Ray mohl přijít o práci a to se tenkrát nevěděl. Mm -hmm. Takže pro mě to byl takový velký vlastně krok životní. Jaký vlastně byl Vladimír Železný? Měl jste z něj strach? Jako... Vyvolával respekt. Mm. Samozřejmě, byla to velká osobnost, a pro mě tenkrát já jsem byla opravdu hodně mladá, takže uh, jsem měla jako respekt s autorit a. Uh, byl to že ředitel televize, jako jo, takže samozřejmě já jsem se bála ho pozdravit na chodbě. Jo. Chodila kolem mě, jako malinká, dobrý den, dobrý den. Takže ten respekt tam byl velký. Jako. A i potom, když už vlastně jsme se třeba potkali, protože já jsem ho vlastně do té doby moc neznala, já jsem se s ním potkala třeba opravdu jenom na chodbě, a neznali jsme se nijak víc ani blíž a pak maximálně z nějakých akcí třeba nově, kde měl proslov a to bylo tak všechno. A vlastně jsme se potkali až blíž na, na Barandově, když jsme vlastně vysílali ty první televizní noviny a on byl v režii a potom nám zřejmě gratuloval, že se to povedlo, že, že, že má z toho radost, že to bylo fajn. Tak to bylo naše takové až blížší setkání. Jste říkala, že jste Krejovi tehdy už vzlížila, protože byl ten moderátor uh... Televizních zpráv, která pardon, počasí, pardon. Ale znala jste se s ním předtím ještě? Neznala, neznala, jenom z těch chodeb, právě protože já jsem byla ve spravodajství jako pomocná redaktorka, ale počasí si připravovali jinde, tudíž mm -hmm. jsme nebývali v té stejné místnosti a maximálně jsme se potkali, když jsme šli do jídelny asi pro něco, takže tak, taky jsem ho jenom pozdravila, ale nikdy jsme neměli tu možnost si popovídat nebo poznat se blíž, mm. takže jenom taky z chodeb. <laughs> Jaká vlastně byla ta Lucie v začátcích své kariéry? Já si myslím, že asi úplně stejná jako teď, akorát taková samozřejmě vystrašenější, výukanější, víc nervózní během moderování, s velkou trémou, ale jinak si myslím, že se u mě zase tak moc asi nezměnilo. Vy jste potom jako vaše sláva raketově najednou že? vzletla, nicméně nebyly tam třeba ze stran nějakých těch starých moderátorských pák prostě nějaký jako negativní reakce, nějaká, já nevím, prostě nějaká soupeřivost nebo tak, protože přece jenom jako vlastně s těm legendám televizním, který nechtěli přejít s Vladimírem železným v uvozovkách tu práci vzala tak ono to bylo takový těžší v tom, že samozřejmě každý se mohl rozhodnout hmm. podle toho, jestli teda půjde na ten Barandov nebo zůstane dole. A samozřejmě pro ty lidi to bylo tenkrát velice těžké rozhodnutí, protože v tu dobu byly velké hvězdy, moderovali televizní noviny, měli svoji práci, kterou měli určitě rádi a, a byli velice oblíbení, vyhrávali různé televizní ankety a podobně, takže samozřejmě měli velice těžké rozhodování a nevěděli, jak se rozhodnout, ale každý měl vlastně právo se rozhodnout a, a tu nabídku, upřímně řečeno, nevím, kdo každý třeba dostal, to až do takových detailů jako nevidím. Nicméně musím říct, že jsem se setkala s kladnýma odezvama v tom, že opravdu spíš ty lidi byly takový, jako že nám zřejmě chtěli pomoct. Když jsme se potkali pak na nějakém třeba večírku, tak Jitka Obzinová, Martin Stevera vlastně byli hodně, nebo i Zmeněk Meruňka se snažili nám dávat různé rady. Já jsem říkala, Ježíš, já se nemůžu představit, že začnu mluvit, až se rozsvítí to červené světlo mm. a že na nás kouká tolik diváků. A tam jsme dostávali třeba rady, že prostě představujeme, kolik je za tou kamerou diváků, ale třeba jednoho člověka. Takže spíš byli jako milí, byli hodní a podporovali nás a, a radili nám. Takže to mě překvapilo, že vlastně jako bych nečekala, že, že někdo bude tak milý, tak hodnej hmm. vlastně. A samozřejmě určitě nějaký negativní věci byly taky, ale to hmm. se třeba k člověku až tak jako by nedostalo. Hmm. Ale myslím, že vím, na co narážíte, co se objevilo vlastně nedávno, když jsem vlastně zmínila v jednom rozhovoru hmm. paní Jurinovou, která samozřejmě mě... Tak asi úplně, ta, samozřejmě, to měla těžký. a už se vlastně k tomu moc vracet jakoby nechci, mm -hmm. protože ona už se k tomu teď vyjádřit, bohužel nemůže. Tak měla proto svoje důvody, proč třeba úplně uh, mě nemusela, mm -hmm. ale to už teď jako nevrátíme zpátky. No. Čekala jste tehdy, že budete vlastně skoro 25 let potom na stejném místě? Uh, Upřímně řečeno, by mě to jako nenapadlo. <laughs> Přemýšlela jste třeba někdy i nad tím, že byste se s tím nově jako přesunula někam jinam, nebo vlastně ta myšlenka vůbec nikdy nepřišla, protože jste se tam tak zabydlela? Uh, u mě v hlavě se nikdy nic takového nezrodilo, hmm. že bych chtěla odejít z televize nebo přejít někam jinam, že, že bych měla potřebu zkusit něco nového nebo uh, zkusit jinou televizi, ale během toho mýho působení na nově nabídky přišly. Mm. Přišly z různých televizí, ale já mám novou ráda a jsem ráda, že mi tuhle tu šanci kdysi dala a neměla jsem vlastně důvod mm. ani jiný nabídky kdy zvažovat. Ale samozřejmě to polichotilo, ale, ale nepřemýšlela jsem nad tím nikdy. Zřejmě vlastně jste taky před tou kamerou už prostě od začátku. Dá se říct, že to je takový už skoro... To už je skoro jak manželství, ne? <laughs> je, je to tak, je to možná i uh, vlastně další než lecková manželství. <laughs> jak byste popsala, ten váš vztah? Je hodně, je hodně přátelský. Uh, musím říct, že je v zázrak, když vlastně dva lidi vydrží hmm. takhle dlouho spolu, až zázrak v dnešní době. A protože manželství se rozpadají že jo, a vztahy na pracovišti taky a nevydrží kolikrát dlouho. A 25 let je opravdu hodně dlouhá doba. Si myslím, že to je daný možná našima povahama, tím, jak jsme si sedli, že spolu dokážeme i po tolika letech v pohodě jako vycházet. Nemáme ponorku, nikdy jsme mezi sebou neměli. Dokonce bydlíme kousek od sebe, to znamená, že se. To je, je neuvěřitelné, od koho to vzniklo, tohle, to byl reálný nápad. Já si myslím, že to je náhoda, protože to je taky další věc. My jsme oba z Prahy 8, mm -hmm. oba jsme se vlastně narodili na osmičce, žili jsme uh, vlastně celý život na osmičce a tak jsme se různě míjeli. Máme dokonce vlastně uh, chodíme na stejný hřbitov vždycky na Vánoce, mm -hmm. kde máme naše blízký. A to jsme se tam vlastně nikdy nepotkávali dřív, mm -hmm. až teď vlastně kolikrát na Vánoce se vlastně vlastně potkáme e, náhodou, takže my tak jako jsme prolnutý tím životem různě a vlastně spíš to byla náhoda asi, že Rej se potom taky přestěhoval vlastně hmm. kousek ode mě, ale to bychom se museli zeptat jeho, jak to vzniklo. Ta jeho nabídka na stěhování se jinam, než, než původně bydlel. Ale je to fajn, že jsme takhle kousek od sebe, protože se potkáváme i na těch obecních akcích. Mm. Chodíme na rozsvěcení stromečku, když máme čarodejnice, pálení čarodejnic, mm. na různý takové průvody, co tam máme, hlouvínský, lampionový mm. a vůbec, že jo, máme tam spousta restaurací, tak se tam občas potkáme v restauraci nebo v obchodě, když nakupujeme a podobně, takže to je docela vtipný, že nám to nestačí jenom v té práci, ale ještě mimo <laughs> takhle jako doma víš kolikrát, tak za chvíli v práci, čau, čau. Tak to je jako fajn, to je hmm. fajn a, a v práci jsme spolu takhle dlouho a nikdy jsme se ani jako nepohádali za tu dobu. To je neskutečný, jako no. to občas přijde jako mezi lidma, že jo, i normálně jako v práci být spolu vycházejí taková nějaká lehká výměna názorů nebo něco, to je opravdu neuvěřitelný. My už Musí... jsme na sebe tak podle mě napojení, že když jako vycítíme, že ten uh, jako druhej nemá jako hmm. náladu, nemá den, tak vlastně ho necháme být, hmm. že vlastně si myslím, že to je ten základ toho uh, fungování v tom hmm. vztahu dlouhodobým, že um, vlastně respektujete nálady a povahy toho druhýho, víte o sobě už ty negativní věci, ty pozitivní a nešťouráte zbytečně, nebo prostě neprovokujete zbytečně, necháte ty věci tak nějak jako plynout a tím pádem nevznikají ty konflikty. No. Zároveň jako asi, ale je to i o tom, že se prostě potkali dva nekonfliktní typy. Jo, asi je to pravda, jako myslím si, že rej, taky nekonfliktní a taky nemáme asi rádi konflikty, neznamená to, že člověk nechá na sobě uh, dříví štípat, to mm. ne, ale nevyvoláváme ty mm. konflikty a, a je pravda, že, že mm, asi možná to může hrát svou roli, no, že, že jsme nekonfliktní. Znají se třeba i vaše děti? znají, dokonce vlastně Alinduška chodila s Leontínkou do školky, takže jsme se potkávali vlastně i ve školce ráno, že jo, takže aby toho nebylo málo jenom večer, tak ještě ráno ve školce a v poledne, když jsme vyzvedávali a tak, no. Tak jako dříve radili vaši starší kolegové vám, chodí dnes pro radu k vám vaše mladší kolegyně? Ne, nestalo se mi, že by někdo si přišel pro radu. No je pravda, že my jsme si taky jako nechodili úplně pro rady, to vždycky nějak tak vzniklo z nějaký situace, kde jsme se s někým potkali a zrovna byla ta situace, kdy jsme něco řešili, takhle to u nás nebylo. Myslím si, že i je třeba jiná doba, že jsou lidi víc připravení, na to nejsou tak hozený do vody, takže mají vlastně jakoby delší průpravu nebo jsou to lidi, kteří se na to dlouhodobě chystají, je to jejich cíl, je to jejich sen a jdou si je vlastně za ním. Takže je to taky trošku jiný. Televize vás vždycky vidí všichni usměvavou, skvěle upravenou. Jaká je Lucie, když se právě vypnou kamery a přijde domů? Tak to jsem prostě úplně já, <laughs> protože já jsem nejradši doma a těším se vždycky nejvíc domů. A doma jsem prostě ve svém prostředí, kde se cítím úplně nejlíp se svýma dětmi, se svojí rodinou. A taky doufám, že usměvavá, pořád mm -hmm. stejně, protože. Jsem na místě, kde to mám ráda, a se svýma nejbližšíma, který mám nejradši na světě, takže nemám důvod se neusmívat, a mít špatnou náladu a naopak právě všechny chmury a věci, které nechám v práci, tak si domů neberu a domů přijdu s čistou hlavou v pohodě a ráda, že jsem doma. No? Za tu dobu svojí kariéry jste přivedla na svět taky dvě děti, Lukase a Lindu. Jaký byl tehdy přístup televize k tomu, že jste chtěla odejít na mateřskou? Velice vstřícný a byla jsem za to ráda, protože jsem se potom vlastně měla kam i vrátit a televize nová mi vyšla úplně perfektně vstříc ve všem, což bylo super. A tím pádem jsem se mohla vlastně vrátit do televize, protože jinak by to asi nešlo. A samozřejmě díky mojí mamince, která, která mi hlídala Lukyho ze začátku hodně, a který vlastně nesmírně děkuju za to, že, že jsem mohla jít zpátky do práce takhle brzo, protože samozřejmě bych děti nechtěla nechat jako by cizím lidem. To bych se bála, ale těm, že zůstali v rodinném prostředí a doma s babičkou, tak to vždycky je úplně o něčem jiným, když má někdo vlastně tuto tu možnost. No a jsem ráda, no, že jsem stihla vlastně takhle dvě děti <laughs> a jsou super, no. Vy jste na té mateřské vlastně byla zhruba půl roku, je to tak? Nebyla jste nějak díl, co zatím bylo? Chtěla jste vy vyloženě se už jako vrátit takhle brzy do práce, nebo to bylo nějak jako nařízený? Měla byste se vrátit do té a té doby? Znovu jsme se tak domluvili, že vlastně pokud bych se chtěla vrátit do práce, že by to bylo dobrý potom půl roce, ale byli jsme vlastně domluveni, že pokud to půjde, tak fajn, když ne, tak bychom se domluvili jinak. Vzhledem k tomu, že Luky byl pohodový miminko, vzhledem k tomu, že jsme to zvládali vlastně dohromady s maminkou a vzhledem k tomu, že jsem byla domluvená znovu, že můžu chodit později hmm. do práce, tudíž jsem odcházela vlastně od malýho jenom na pár hodin, tak to nebyl vůbec žádný problém a dalo se to vlastně skloubit úplně hmm. per perfektně a nebylo to tak, že bych Cházala o ty nejkrásnější momenty, vlastně, které jsou pro rodiče to nejcennější, mm -hmm. co je. Tak kdybych musela chodit do práce od rána do večera, tak bych se to samozřejmě rozmýšlela, do práce bych asi nešla. Ale pokud je to na pár hodin a víte, že jako Miminko je, je s babičkou a že je doma a že všechno vlastně mm -hmm. jako je, je úplně v pohodě, tak nebyl důvod vlastně se nevracet. Nehledě <coughs> na to, že jsem vlastně taky zůstala s Lukem sama a vlastně uh, potřebovala jsem chodit do práce a vydělávat peníze. No? Takže tam bylo jakoby víc věcí i dohromady. Hmm. Po porodu Lukace vlastně zřejmě moderovala Michála Ochocká, je to tak? Po porodu Lindy uh, Kristýna Kloubková. Nebála jste se třeba právě o to, že po tom návratu byste o tu svojí dvojici vlastně přišla? s tím rejem. Já jsem takhle nad tím vlastně nepřemýšlela, protože v tu dobu, když je člověk jako těhotný uh, a má před sebou hmm. porod a pak to šesti nedělí a to tak má vlastně úplně jiný starosti. A vzhledem k tomu, že jsme vlastně na nově byli nějak domluvený, tak jsem tohle to vůbec neřešila. No. A navíc já jsem typ člověka, že prostě žiju s tím, že co se má stát, to se stane. A pokud by to nemělo být, no tak by bylo něco jiného hmm. v životě, nasměroval by mě život někam jinam a nejsem jako by typ člověka, který se hroutí ze situací, jako takhle vůbec nepřemýšlela na tím, co by se mohlo stát, nebo hmm. co se stane, až se stane, nebo co by kdyby. Beru život tak, co je teď a teď je to tak a pokud by situace byla jiná, tak bych se ji přizpůsobila. Takže jsem to neřešila hmm. moc. I když vlastně patříte mezi nejoblíbenější český moderátorky e, televizní, tak se vám povedlo si hodně jako uchránit svoje soukromí. Bylo to náročný? Nebo je to náročný? No tak pustíte vlastně ty novináři jenom tam, kam vlastně chcete. Bylo to, občas to bylo náročné v tom, že samozřejmě teď už paparaci taky fungují trošku jinak, než fungovaly před lety. A tenkrát opravdu mi vysali na plotě, jezdili za mnou i na dovolenou. Jsme vlastně tenkrát byli na krétě s mým partnerem, Co jsme čekali vlastně Lucíska mm -hmm. spolu. A je pravda, že na paparaci přeletěli až na Krétu a fotili mm. nás i tam. Já jsem byla těhotná, zrovna, takže jak vycházím z moře a podobně. A to spousta lidí si třeba myslí, že jsme si ty paparaci zavolali sami, nebo že Aha. jsme si je volali. Já mm. jsem nikdy tohle nedělala, ani bych to nikdy nedělala, nemám to zapotřebí a mm. není to ani vlastně můj styl života, že bych si někam volala novináře, protože jsem naopak ty člověka, který si přesně to soukromí chce střežit a řeknu jenom něco, ale ne všechno. To znamená, že ta doba byla tenkrát fakt jako jiná mm. a opravdu jako, uh, někdo by řekl, a tak jste si jich jako nevšimli. Ne, protože to člověk neočekává, že tam někdo bude někde za autem fotit, a oni ty no, no, opravdu uh, jsou hrozně šikovní. <laughs> oni nás na fotě o tom fakt nevíte, jako, jo, mm. opravdu to umí, to je, jako se musí nechat. A i kolikrát, že na letišti, když jsem se třeba vracela, tak mě fotili nebo uh, před domem, doma s dětma, když byli malí, mm. jsem někam chodila právě, protože možná všechny zajímalo, jak, jak, žiju a jaký jsou ty mm. děti a podobně, protože děti hlídám nebo snažím se chránit jejich soukromí. A takže tak to vlastně fungovalo v tu dobu. To znamená, že to bylo těžší, protože samozřejmě to neuhlídá, když vás někdo fotí. Ale co se týká rozhovorů a podobně, nebo autorizovaných různých článků, tak tam si člověk řekne, co, co zrovna chce. A tam jsem většinou vždycky ty rozhovory nechávala nebo vedla tak, že jsem mluvila o té svojí práci a to soukromí jsem nechávala spíš stranou. Hmm. Uh, on vlastně jako často ty uh, kauzy mediální byly právě i ohledně vašich expartnerů. Který ten moment byl pro vás takový jako nejnáročnější psychicky v té době? Tak asi samozřejmě všechny, protože člověk prožívá většinou nějaký jako smutné období, je, je nešťastné, je vlastně zklamaný různýma životníma situacemi a chce si je tak jako prožívat sám a musí se z toho dostat a vzpamatovat. A je nepříjemný potom, že o těch kauzách číst jakoby v těch novinách, no? nebo když se k vám něco, já jsem se třeba snažila i ty věci nevnímat, ale to nejde, protože jdete si koupit noviny, vidíte to tam, nebo jdete do obchodu, vidíte to tam na, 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 na stánku, že tam je. Prostě něco na, na novinách, a nebo se to k vám různě dostane, že jo? Někdo vám to řekne, hla co se psalo a co tam je a není. Takže to nemůže vás nechat úplně jako lhostejnou, protože stejně vždycky to někde jako na to narazí člověk. No, ale tak jsem to nějak brala samozřejmě, že když je člověk trošku známý, tak to k tomu patří. No, takže jsem to pak neřešila, protože to ani nejde moc řešit. No, hmm. který vlastně z těch rozchodů pro vás byl takový jako bolestivější. Jestli se to vůbec takhle jako nějak dá popsat, protože přece jenom jeden muž vás opustil krátce po porodu, kolem toho druhého rozcho, rozchodu byl potom jako velký mediální humbuk. No to bylo Všechno trošku uh, složitější a trošku vlastně i jinak, než se jakoby psalo kolikrát v těch novinách, protože ne ke všemu jsem se třeba úplně vyjadřovala, a znáte to, jak vlastně někdo něco řekne, pak se něco napíše, Jasně. pak se to napíše jinak. Tak uh, uh, samozřejmě tu pravdu známe jenom my, jako zúčastnění úplně celou. Nicméně uh, každý rozchod je, je bolestivé, obzvlášť, když jsou v tom děti takže se nedá říct, který by byl bolestivější. No, oba se by byly stejně bolestivý, <laughs> aby to jednomu nebo druhému <laughs> nebylo líto. Ne? Jako, to už tak jako zlehčuju, <laughs> ale uh, uh, tak je to život a nák člověk si jako tím, tím, projde a vždycky je to, je to těžký nějakou dobu a čas vždycky všechno pak vyléčí. No. Jaký máte dneska vztah s Nikem a s Michalem? Jak jsem říká, čas všechno vyléčí, takže mm -hmm. vztahy jsou naštěstí přátelský a dobrý, což je určitě fajn vždycky, když v tom jsou ty děti, tak aby děti věděly, že, že rodiče jsou, jsou kamarádi, když spolu nežijou. Takže to je, to je asi to nejtěžší, aby člověk dokázal, vlastně dát stranou nějaký svoje ego a neřešil vlastně věci, ale řešil to v rámci toho dítěte, co je pro něj nejlepší, ne co pro ty, pro ty dospělí. A pro ty děti vždycky nejlepší, když vidí, že ty rodiče jsou, jsou jako v pohodě a, a mají se rádi a mají rádi jakoby to dítě a nic nezasahuje vlastně do těch jako vztahů. Takže to, když se podaří, tak je vždycky samozřejmě výhra. Vy děti málo kdy ukazujete na sociálních sítích? Neukazujete nikdy? <laughs> nebo vlastně nikdy? Každopádně určitě jako přijde ta doba, kdy si budou chtít založit Instagram, TikTok. Jste proti tomu? Budete jim v tom bránit? A nebo už to třeba proběhlo? Tak já neukazuju, protože chci, aby se časem rozhodli sami, jestli chtějí být veřejně známí nebo ne. Nechci jim nalajnovat tu cestu je to a jako myslím si, že je důležitý chránit to soukromí dětí. Takže e, vlastně e, je neukazuju, ať se časem rozhodnou sami. Určitě jim ničem nebudu bránit. Je možné, že Linduška je taková, že bere mikrofon do ruky, e, je, je, je jako šikovná, co se týká e, právě různých hereckých scének hmm. a podobně, takže bych nevylučil ani, že by jednou třeba šla tím letím směrem, ale to si přesně rozhodne sama. A, luky ten je spíš jako takový extro, introvertnější typ, takže tam um, to nevidím úplně. Ale uh, co se týká těch sociálních sítí, tak um, já jsem nikdy jako nebyla ani zastáncem úplně těch sociálních sítí a když člověk musí jít vlastně s dobou, tak se nedá nic dělat. Takže jsem si založila samozřejmě Instagram, jako Facebook, ten jsem měla už od založený, Instagram jsem si založila a podobně. A nakonec uh, je to vlastně i nějaký pracovní nástroj, dá se říct v dnešní době. Takže dětem v tom bráně taky nebudu, ale samozřejmě bych to chtěla mít pod kontrolou. Naštěstí se době soukromí ty účty a podobně. Myslím si, že oni jako docela hodně rozebírají ve škole kyberšikanu a podobně. Takže ví, jaký nástrahy vlastně mm. na internetu je kde můžou čekat. A jsou v tom docela jako rozumný, i se o tom doma otevřeně bavíme tak Linduška samozřejmě už přišla s tím, že by TikTok chtěla, protože takový fenomén <laughs> už vlastně i takhle jako malých dětí hmm tak si točí různý jako videa, ale točí si je jako do, do zamknutého doma svého jako počítače, Aha. jenom tak, že samozřejmě to nikde veřejně neprezentuje. A Luky ten si taky točil YouTube videa, nebudu říkat, že ne, má to různě pod různýma přezdívkama a podobně, takže to není ani dohledatelný. Ale Právě, že ví a uvědomují si ty rizika různé a nástrahy, takže v tomhle jsme doma docela obezřetní, hodně tu situaci rozebíráme a dáváme hmm. pozor na to. No. Jako veřejně známá osobnost určitě vás poznávají lidi na ulici, často. Máte třeba s fanouškama i nějaký negativní zkušenosti, nějaký stalking, posílání dárků domů, čekání u domu a tak dále? Máme negativní, negativní zkušenosti, a dokonce je to i, i v řešení policie jedna věc Aha. a víc bych to asi nerozebírala. Takže něco takového <laughs> novějšího tam teďka proběhlo? A ne, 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 už, se, už je to jakoby starší záležitost, už je to starší záležitost, ale... Mm, je to jako určitě fajn mít fanoušky, když, když se napíšou, že by chtěli podpis nebo fotku s věnováním nebo se s váma chtějí vyfotit, s váma se setkat. Mám i takový jako opravdu hodně věrný fanoušky, co sledují každý televizní noviny a je to jako hezký mít takový jako základ pevnej toho fanklubu a to je příjemný, ale potom jsou samozřejmě i jako fanoušci, že už to je trošičku jako za hranou a to už je pak nepříjemný. Takže zkušenost s tím máte. Že mám, to mám, stalo. mám. <laughs> Jak vlastně vaše děti třeba zvládají to, že je právě kolem vás, velký, že je o vás velký mediální zájem? Dlouhou dobu to neviděli, samozřejmě, když byli malinký, tak potom, když začali jakoby růst a růst a růst, tak začali si všímat toho zájmu, třeba když jdeme někde, kde je víc lidí a vnímají to hlavně třeba, když vás někdo zastaví, se chce vyfotit, takže pak to začaly vlastně vnímat, takže tu moji profesi vnímají už oba dlouho, ale na to jako úplně neřešej, vlastně jsou na to zvyklí, berou to od malička jako součást vlastně našeho života, takže to pro ně není něco jako úplně výjimečného, nebo hmm. že, by, že by se třeba chlubili, jo, někdy, že maminka pracuje v televizi, to určitě ne, berou to vlastně takové jako kdybych chodila úplně jinam do práce. Hmm. Tak, jak říkám, už se to líbí, ta má ráda to televizní prostředí, je taková, jako má ráda kamery a, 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 a tak, takže ta je, ta je z toho jako unešená, když je se mnou v práci a je ve studiu a Luky, ten je spíš ten typ, že by byl za kamerou, jo? Umím se ho představit jako v roli prostě někde za kamerou, jako režiséra spíš, než teda před kamerou, no. Ale oba se v tom světě se mnou od malička pohybují, takže k tomu mají blízko. No? Ani ve škole se nikdy nesetkali třeba s nějakýma negativníma reakcemi spolužáků, přece jenom děti jsou závistiví, občas i dokážou být zlí. To je pravda, jednou Luky řešil nějakou takovou věc, že nějaký spolužák něco o mě řekl, tak Luky tam mi to říkala strašně za mě tak bojová, tak to hmm. by samozřejmě jako udělalo radost, jak se vlastně za vás to dítě postaví. To bylo moc hezký, ale já jsem říkala, že ty věci neřeší, že samozřejmě každý má své názory, každý může mít svoje, ale bylo to jako hezký, že to ten jako řešil. A to byl malý, docela byl hmm. malinký, já už se nepamatuju přesně tu konkrétní situaci, ale jinak, jinak naštěstí se to moc nestává. No. Dvě děti, dva tatínci, musí to být Nároční na organizaci jo, no, to je. <laughs> jak to, to zvládáte náročný, tady tohle, ne? co znáš, když jeden je cizinec, že jo? Jak to takhle, jako jak často se třeba výdají Luky s tatínkem? Často se výdají, často se výdají a mají hezký vztahy spolu taky, takže Luky mluví plynule řecky hmm. a česky, což je super, že je A um, je to těžší všechno jako skloubit a člověk musí plánovat jako víc dopředu, aby to vyšlo jako jak budou jarní prázdniny a podzimní prázdniny a podobně ještě vlastně s mojí prací a, a s jejich pracema dohromady a, a s aktivitama dětí mm. a školka a kroužky a všechno, mm. takže vždycky je to těžký skloubit, ale nejhorší to je vždycky, když začíná nový školní rok, když vám přijde nový rozvrh, abyste si to tak nějak naplánovali a potom už to nějak v tom roce školním plyne docela jako dobře samo, a už taky přeci jenom je to delší dobu, takže už to máme nějak nastavený a to nastavení nám funguje, takže už naštěstí je to jako dobrý, že, že to nějak plyne, hmm. jak má. Zažila jste někdy takovýto období, kdy dáte děti k tatínkům a vrátí se vám úplně jiný děti? No tak samozřejmě, když ty děti přecházejí z prostředí do, do prostředí, tak se to občas jako stává, ale teď už ne. Bývalo to třeba, když byly jako menší, tak samozřejmě ty děti jako taky uh, ty odchody a příchody prožívají jinak, než když potom už jsou větší. Takže občas jako se to stává, ale to je to samé, jako když třeba děti jedou na školu v přírodě na týden, taky vám přijede úplně jiný dítě. Takže samozřejmě jako občas takovýhle situace taky nastanou, no. Neměla jste někdy strach, že dětem bude chybět v rodině ten otcovský vzor? Určitě ne, protože tím, že mají své tatínky a tatínci fungují úplně naplno, tak vzor otce maj, maj, mají, mají své tatínky. A pak vlastně taky žiju, žiju s partnerem už leta, to znamená, že, že tam jako taky mužský element hmm. je, to znamená, že určitě v tom letom nestrádají. Kdybyste to měla zhodnotit teď? Je pro vás jako pro ženu, vztah se starším mužem lepší, nebo naopak s tím mladším? A proč? <laughs> to se nedá vůbec říct. Mě na nák nikdy úplně nezáleželo, nebo nevybírala jsem si partnery, jestli jsou starší nebo mladší, ale prostě jak nák v životě k vám ten osudový partner přijde. Takže um, určitě bych uh, to nehodnotila tak, jestli je lepší starší nebo mladší partner. To se ani nedá, to je spíš, jak si sednete, jak to funguje, nefunguje uh, a není to o věku. Sin už vlastně je Puberťák. Kolik má je, 15? 14-15? Roky mu bylo 15 v prosinci, no. Když jsme pro pro občanku. Čeká. Je, no tak to, bylo, to byl velkej velkej, den, velkej, či, velký den no, se na to no, velký den. Tak <laughs> Taky jo. má hroznou fotku v občance, <laughs> jako my všichni. <laughs> Takhle fotili jsme se asi dvakrát nebo třikrát ani. Respektive, Luky se fotil asi dvakrát jenom, ale podpis mu trval Aha. delší dobu, než si ho vypiloval. Pán byl moc ochotný, protože my jsme si ještě s Linduškou to dělali pasy, tak to bylo horší, jo, že Linduška se fotila asi třikrát, já taky, takže naštěstí jsme tam vychytali dobu, kdy tam nikdo nebyl a nikoho jsme nezdržovali. Tak to bylo dobrý a pán byl velice ochotný, no, a v občanku jsme si samozřejmě nesli jako v ruce domů a ještě jsem ho fotila, tak samozřejmě tohle jsou takový životní okamžiky který člověk musí zdokumentovat a pro mě je to spíš těžší, že se vlastně z toho dítěte už stává tak jako chlap a vidím to na něm, protože už jako to chlapák je větší než já, že jo, tak už je to, už to není jako ten můj malý chlapeček a letí to hrozně, no. No teď vás čekají přijímačky na střední školu, kam se chystá? Uh, ano, teď 12. dubna, <laughs> datum s velkým vykřičníkem v diáři, jakože přípravy v plném proudu a uh, chystá se na Gimple, má tři Gimply, jsme tam psali na, na přihlášku, hmm. tak doufám, že to vyjde a že se dostane tam, kam chce. Uh, chtěl být pak na vysokou školu, uh, takže, takže uvidíme. No. Jak zvládáte pubertu? svýho syna. Je vůbec nějaká nebo je pohodičce? Takhle, mohlo by to být ještě horší. Jo, vždycky by mohlo být hůř, si říkám. Když to vidím a slyším kolem, tak si říkám, že pořád jako je to v pohodě, že má Luky mírnou pubertu, ale samozřejmě to se nevyhne jako nikomu. Ale mě to spíš většinou ty věci jako pobaví, já musím říct. Jako já se tím jako bavím, já se fakt jako směju, protože samozřejmě tam má takové ty věci, že jako všechno ví nejlíp, že jo, ve všem je nejlepší, nejchytřejší. My jsme prostě doma úplně jako blbý a, a tak a stydí se i jako, jo za mě a jde za mnou a to, no to je prostě taková ta klasická puberta, ale říkám pořád a v tom slova smyslu, že se tomu můžete jako zasmát, že to je prostě, to k tomu patří k tomu věku, jako bylo by divný, kdyby, kdyby si tím neprocházel, ale na druhou stranu opravdu jako s ním je rozumná řeč, s ním se jako dá bavit a, a je chytrý kluk, jo, takže tam s tím problém fakt jako nemám. A, a tohle to je takový spíš jako úsměvný. No. Musela jste být někdy přísná nebo jste zastánkyně toho, že třeba dítě musí mít fakt pevný hranice? My máme mezi sebou jako velice přátelský vztah, protože já jsem si to chtěla vybudovat tak, aby děti ke mně měly tu důvěru, že s čímkoliv, kdykoliv můžou přijít a cokoliv mi můžou říct a ze čím se mi můžou svěřit. Takže si myslím, že je jako důležitý vycítit, že tam vlastně ten vztah náš je jako otevřený vlastně všemu. Na druhou stranu určitě to musí mít jako pevný mantinely a hranice a, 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 musí tam zase vycítit ten respekt a tu autoritu. Je to všechno na takovém jako tenkém ledě to, to vybalancovat aby to tak mohlo fungovat a musím říct, že to vypadá, že se mi to musím zaklepat, naštěstí jako podařilo, protože když mají nějaký problém s něčím, tak zatím přijdou, řeknou mi, nemají strach a je to důležité, protože jako je potřeba o, ve věcech vlastně mluvit, jo? protože co ty děti trápí, jak je potřeba, aby, aby s tím šli ven, aby si to nenechávali v sobě, aby jim člověk mohl nějakým způsobem pomoct a samozřejmě i ty radostné věci, aby ventilovali a tak, ale zároveň přesně tam musí být to, že jako zase nejsme úplně kámoši, jo? že tam ten respekt jako musí být, no. Jak se připravujete na první synovu lásku? To bývá, že pro maminky kluků to bývá občas náročný. No, ani nevím, protože jako naštěstí teda teď pro mě, naštěstí pro mě, ho teď jako spíš baví počítače a kámoši, než holky ještě. I když samozřejmě už tak jsem tam jako si všímám, že jako už jako po holkách pokukuje, což je taky správný a, a tak to má být. Ale tak... Uvidíme, no, no, s kým přijde, jak přijde, ale um, uh, patří to k životu a doufám, že to bude nějaká fanhouka, se kterou sebem rozumět. Tak jak říkám, já jsem nekonfliktní typ, takže si hmm. myslím, že bych měla víc snad s každým, ale nedovedu si, ještě jsem v té situaci nebyla, takže si to jako ne, nedovedu představit, až to nastane samozřejmě, protože různě se chovají ty maminky, že jo, těch synů tak já doufám, že bude jako v pohodě, že, že jako mě bude mít ta holka ráda, že s budeme dobře vycházet, no, ale jako samozřejmě jako vidíme, no, nedá se to předvídat. Kam myslíte, že povedou kroky těch vašich dětí, myslím třeba profesně? Říkala jste, že u Lindušky se už objevují nějaký vlohy pro to být televizní hvězdou. <laughs> Tak ono samozřejmě to je teď, že by vidí hmm. doma, když se připravují na moderování, tak jako nebo když třeba vidí, že jsem hrála v seriálu, tak jsem se učila doma texty, tak mi Linduška jako nahazovala a, a prostě jsme to tak dá, jako dávali spolu dohromady, protože jí to baví, ale to se může samozřejmě všechno změnit a být všechno jinak, protože jsou ještě malí. Těžko říct, no, Luky baví hodně politologie baví ho hodně dějepis, historie, ovládá jako spoustu věcí. Kam jeho kroky povedou, je otázka času, protože víte, jak to je, můžete mít nějaké zájmy a pak se všechno jako změní. Tak a u Lindušky to samý, no, takže nechám, já, já takhle, já bych chtěla hlavně, aby dělali věci, které je budou bavit, jo, hmm. protože vlastně já třeba jsem moc ráda, že dělám práci, která mě baví, která mě naplňuje a, a dělám mi vlastně už tolik let a jsem v ní pořád spokojená. Pak jsou lidi, co si vlastně každou chvíli mění zaměstnáním, že nejsou spokojení, neví vlastně, co od života chtít a já bych si přála jediným. Aby, aby si vysnili něco, co by v životě chtěli dělat, aby je to bavilo a naplňovalo, ať to bude pro mě cokoliv protože tak jedině budou v životě spokojení mm. a šťastní, že se budou vlastně za tím svým a za tím, co, co budou dělat jako rádi a s láskou mm. a ať to bude cokoliv, tak já je ve všem ráda podpořím. Mm. Takže nepatříte k těm matkám, který mají uh, přesně nalajnovaný život svých dětí? až ne. <laughs> Vůbec. Vůbec. Mm. Jo, oni si prošli i pr přesně jako že spoustou jako koníčků, takže mm. od, já nevím, malování, přes jazyky, přes uh, hudbu, Linduška zpívá, hraje na klaví, sportujeme, lyžujeme a podobně, takže vlastně se snažím jim dělat ten záběr tak široký, aby si mohli jako zkusit jakýkoliv sport, aby se mohli zkusit jakoukoliv činnost a vlastně pak si časem vybrali, vlastně, co je nejvíc baví. Uh, nemáme to tak, že by vlastně měli jako jeden koníček a tomu jsme se intenzivně věnovali. Je to tak, že toho mají víc a vybírají se podle toho, co, co mají rádi a přesně když ho teď baví, nebo Lindušku třeba teď baví tancování, ale uh, příští rok přiš, by přišla s tím, že, že chce jiný kroužek, tak se vybere prostě jiný. A on je ten život tak nějak taky jako nasměruje, no. byste je před krutým světem show-businessu? Nemyslím si, že je tak krutý, <laughs> když jsem je vydržela tak dlouho. <laughs> Takže určitě ne. pokud bych chtěla jít tím letím směrem, tak bych je podpořila. Ale jak říkám, podpořila bych je, ať byste vybrali jakoukoliv dráhu. A by to byla jako medicína, cokoliv, jako hmm. co by je začalo bavit, to nevím. Tak uvidíme, no. A kde vidíte vy sama sebe za deset let? Jak jsem říkala, já nikdy nekoukám do budoucna. Já žiju tím, co je teď, protože nevíme, co bude zítra. Hmm. Na to za deset let člověk si řekne, je to dlouhá doba, pak zase řekne, ono to hrozně rychle uteče, to je takhle, že 25 let uteklo, ani nevím jak. Takže samozřejmě za 10 let ani vlastně nechci, protože nechci jako přemítat až takhle jako do budoucna, chci si užívat to, co je teď. Já teď prožívám jako hezký období, tak se ho chci užít maximálně a ani nechci, aby mi to tak rychle uteklo, aby mi děti zase tak rychle odrostly. <laughs> A uh, tak na, se soustředím hlavně jako na ty děti, no, takže hlavně jako dětma a pro ně. A, a říkám, jako podporuju je ve všem, co dělají. A bude to i tak nadále. Já vám moc krát děkuji za rozhovor. Já děkuji ještě jednou za pozvání a mějte se moc krásně. My taky. Děkuji. A všem přeju, ať se mají krásně a rádi. <laughs>